Lednový aktiv předsedů okresních a krajských fotbalových svazů se stal již tradicí prvních týdnů nového roku. Tentokrát se setkání konalo v Praze za účasti vedení fotbalové asociace a také ministryně školství, mládeže a tělovýchovy Kateřiny Valachové. Na úvod bych chtěl mezi náma přivítat zcela mimořádnou návštěvu, která si myslím jasně deklaruje to, že paní ministryně, tady chci osobně přivítat, a deklaruje, že má zájem o fotbal. Chtěl bych pak předat slovo paní ministryni, aby nám taky řekla svůj pohled na český fotbal. Já řeknu, co ministerstvo školství plánuje, chce skutečně udělat a odpracovat pro český fotbal, protože to je můj hlavní úkol. To znamená především zajištění předvídatelného financování, zajištění legislativy, která nám chybí, a zajištění, bych řekla, i propagace fotbalu nejenom směrem k profesionálnímu sportu, ale také ke sportování dětí a mládeže, protože na tom nám asi záleží společně nejvíc. Samozřejmě fotbal je taková vlajková loď českého sportu, a to nejenom tady toho profesionálního, ale i z hlediska právě toho, jak se stavíte dlouhodobě k přípravě budoucích našich sportovních nadějí, to znamená, jakým způsobem se věnujete práci s mládeží. Já si myslím, že to setkání je přínosné pro všechny předsedy krajů i okresů, protože tady se dozví spoustu zajímavých informací, nemusí to nikde honit po různých známých, jo, telefonech, kontaktech a někde zákulisně. Tady se to dozví přímo od předsedy, od generálního sekretáře, tak si myslím, že to je prospěšné pro všechny. Tady je ten prostor, kdy vlastně se tady setkáváme s hodinovým předstihem, jsou tady přestávky, myslím si, že i po aktivu, že spousta lidí, jsou tady hloučky předsedů, kdy slyším, kdy komunikují, ptají se, získávají informace ještě takhle zákulisí, tak si myslím, že i tady to má svoje opodstatnění.